Zdravíme, jmenuji se Raky, já vás vítám u hry jménem The Horror Within. Lej. Já vidím svoji myš? Cool, nemůžu spát, takže musím si dát seriály. To zní jako plán. Kolik je? Já nemám mobil, nemám ani hodiny, nemám nic. No, hodiny možná, oh, mám hodiny. Kolik je to? 3 hodiny ráno jsou, barvité hodiny jdou furt dál. To je jedno, halu, je tady někdo. Proč mám jinak všude rozsvíceno? To je velice neefektivní. Takže tak, joinkos. A joinkos? Place bowl. Vem cereál, crunch flakes. OK, velice crunchy. Mlíko se nevezmu, open fridge, yes. Mlíko, já opravdu nemám jídlo. Mám, no, já v reálně nemám jídlo, já mám jenom mlíko. Cool. OK, já to nechám otevřený, protože když už vejstím energii s tím, že tady je rozsvíceno, proč nevejstit znovu víc energii, jdu. Já jsem myslel, že tady jsou dveře, ale to je sprcha. Nevím, proč by tam měly být dveře, jo, ale to je jedno. Jo, já bych to asi mohl... OK, ňam. Možná bych mohl hrát tu novou horovku, co jsem si včera koupil. Tenhle roh je prostě divný, něco z něčeho, proč, nevím. To je jedno, takže tak, I guess jdu hrát horovku v hororovce, jak ta hra říkala. Wow, OK, dobře, I mean, to je jinak dobrá hororovka, že to slova, já jen zapnu můj počítač a přímo tam mám hororovku jménem The Horror. Enter. OK, velice hororová. Možná normálně rozumím, proč tato hra se jmenuje The Horror. Barvě to byla vězička 3 a tečka byla 6. OK, a jak jste zamčený? Jinak je... Já jsem reálně myslel, že za mě někdo stojí, ale to je moje židle. OK, proč já se v Bajdemi můžu koukat kolem sebe? Jinak já... Au. To musí nejvíc... Ach. Dobrý, pojď, jdem hrát. Proč jsem tady? Nevím. To byla tačí tak, vězička 3.6. OK, on tak si říká, dobře, takže vězička 1, 2, 3, 4, 5, 6. A pak teďka potřebuju trojúhelník a měsíc. Trojúhelník? Ne, to je měsíc je jedna. Tady je tma. Nebo není tma, můj flash. OK, dobře, všech v pohodě. Bylo něco v okně, nebo se mi to zdálo? To se mi právě nezdálo. Dobrá, takže tak, halo? Je to trojúhelník 4, tenhle trojúhelník je nějaký moc nohlas. Ale však co, OK, 1 a 4. Nemůžu běžet? Proč? Já nevím, ale to je jedno. OK, 1, 4. A mám kýč. OK, všechno je v pohodě. I guess neumřu. I mean, já mám výhodu toho, že je ráno a není večer, takže you know, monstera, jak všichni víme, večer jsou silnější než ráno, takže... všechno je OK. Iš, všechno je v háji, jo, ale... OK, teď by se měl dostat jumpscare, ale jumpscare nemám. Ani ne v realitě, ani ve hře. Ani v realitě, doslova v realitě. Co je, je tohle z toho realita, anebo to je hra? A je tohle z toho hra, a mi tohle z toho je 100% hra. Je tohle z toho tím pádem hra? Já nevím. Je tohle z toho hra? Co já vím, možná tohle z toho je hra. Tady nikdo není, což já úplně nevěřím tomu, že to je pravda, že tady nikdo není. Podle mě tady za chvíli někdo bude úplně nejvíc a já umřu. Odejdu. Don't. Čuk. Neslušej. OK, v pohodě, žádný problém. Myslel jsem, že já nevím, že když otevřu ty... Že tyhle ty dveře jsou actually tam ty dveře, ale jenom jsou jedny, takže to nedává jako smysl, ale to je jedno. OK, a takže I guess já potřebuji kýč. Bude tady někde kýč v rohu, nebo... Úplně nevím, kdyby tady nikde jinde mohl být kýč, protože já jsem tady... Nic neviděl, jinou. Dobrá, já co mám dělat? Já nevím, já budu upřímně, já se úplně necítím moc v bezpečí. Nebo jako, já hraju hororovku v hororovce a v té hororovce, co já hraju, tak jak hraju tu hororovku, tak se můžu pohybovat, jak se koukat sem kolem. Což já nevím, já ta možnost, že se můžu koukat kolem, prostě naznačuje tomu, že tady něco bude, což to není dobrý. Protože tohle, co já hraju, je hororovka. Ne co já hraju, jako tady hraju, ale co já přímo já hraju. Rozumíme si. Nemůžu skákat, nemůžu sprintovat, nemůžu nic, tohle je úplně. Podporu každou horovku, ale jo, chci nějakou, chápem se, já potřebuji nějakou variaci v té horovce, potřebuji úplně věci, co se děje, co bych mohl komentovat a mohl bych být úplně nejvíc, úplně crazy, co všechno tady v té horovce je. Zatím tady byla hvězdička, fucking tečka, sluníčko, teda sluníčko, hvězda, a no, technizace slunce je hvězda. Je tady nějaký, you know, secret code? Ne, s tím akčo nemůžu dělat. Co já mám dělat?
Nemám jít jako pryč? Nebo mám umřít? Mám vidět něco? Já jsem se nekoukal, co je tamto? To bude kabarec pravděpodobně. Co je tamto? To bude kuš pravý pro mě. Kdo klepe na ty... escape, exit... Dobrá, tak jo, v pohodě, stává se. Tuk, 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 je tam někdo? Já jsem regulérně otevřel ty dveře. Já můžu dál. Why am I, why? Já nemůžu dál, je tady neviditelná zeď. V té nicotě, co já tady jsem, kdekoliv, kde já jsem. Já můžu běžet. Oh můj bože, já můžu běžet v realitě. Nebo jakoby ve hře, v realitní hře. Ale nemůžu v tamtý hře běžet. Proč? Nevím, to je jedno, co to je? Fusebox, ok, já nechci úplně nějak spoiler, jo, ale něco mi říká, že mi za chvíli přestane fungovat energie. Ale je jen tak, potom co já tady všechno mám, úplně nejvíc, abych se ani nedivil. Protože já můžu normálně existnout ten počítač, když se mi zachce, což je fané. Dobrá, tady stalo se něco, otevřel si tam ty dveře. Nebo něco takového, jo, otevřeli si tyto dveře. Oh, tyhle si dveře se otevřely, takže actually let's go. Hello, je to někdo? Tam někdo prošel. Proč se otevřelo tohle, to nevím, přísám bohu, že já nemačám Windows. To je jedno, takže hi, budeš teďka v mém bytě někde? Vypneš mi elektřinu? Kde já jsem? Tady já jsem. Tady, kam se ty šel? Nevím, ale nejseš tady, takže jo, teleporty, já mám rád teleporty. Nebo nemám rád teleporty, ale minimálně nejseš tady, takže si nemám žádný problém, že se teleport pryč. Problém pak budu mít, až teleport než ke mně, což jo, to se mi úplně nevylíbit nebude. Dobrá, takže tady je obří kolečko. Kuink. Ok, omlouvám se, nevím, co jsem udělal, ale to je... Haló? Já můžu jít furt ven, já podle mě neměl jít ven, po tom, co jsem slyšel, co jsem slyšel. Někdo chodí v mýho baráku a mně se to úplně nelíbí. Já tohle tu hru rozbiju, podle mě. Tím, jak budu dělat další bossy. Takže tak to je jedno, mám... něco jsem slyšel špatně, musím já musím pokračovat hrát tuhle tu hru. Můžu kraučovat? Nemůžu kraučovat, ok. Haló? Já jdu dál. Tady to vypadá jak jumpscare, to je jumpscare moment, tak to není jumpscare moment, byl jsem... OK, je to jumpscare moment, fuck bro, OK, pojde. Byl to jumpscare moment, ale nebyl to takový jumpscare moment, jak jsem čekal, jo, já mám jít ven, já mám flashlight. Crazy. Zajímavý, normálně já hraju hororovku v hororovce, což proto se takhle ta hra se jmenuje, you know, horror in the within. Tahle ta hororovka byla tak silná, že... OK, dobře, tak já budu upřímnej. Kdyby jsem hrál hororovku v domě nejvíc daleko, kde široko daleko není žádná civilizace, kdyby mi vyply pojistky, jak bych hrál tu hororovku, jak zrovna došlo v zámské, řeknu si OK, jo, to je crazy, to se stane, to je hodně lucky, ale OK, dobře, jsem tak nějak v pohodě. Ale jestli půjdu ven, uslyším nějaký, prostě, že tady někdo chodí a zavře mi dveře, tady není žádná šance, že já se vracím zpátky do toho domu, já jdu pryč a policii volám, nebo něco takového. To je no, OK. To je zajímavý, nic tady není. Možná někdo za rohem tady? OK, myslím, že už vím, kde je ten týpek. Já tady nemůžu otevřít. OK, tohle to vypadá... To je zajímavý, Wow, fucking dare you, jo? Si myslíš, že jsi silnější než já? Ne. Si myslím. Dobrá, takže tak, ono to říká něco tady. OK, stolička, lednička... Stoleček a záchod. Takže já budu přímě, tady je hodně stoliček. Takže já úplně nevím, jakou stoličku chtějí vzít. Ale záchod je tady jenom jeden. Záchod. Flash, yes. To jsem nechtěl, dobře. Tady nevypadá, já myslím, že tady bude u toho nějaký číslo nebo něco takového. A tím já budu ve hře v pohodě. Jinak taky jsem nic neříkal, což je zajímavý. Dobrá. Wow, OK, dobře. Tak jo, interesting, velice interesting. Tak jo, záchod má 7, stoliček má 8, takže tak, jakže to bylo, já jsem se úplně zapomněl, jak to bylo. Stolička, lednička a záchod poslední, OK, záchod je 7, ježmar, já jsem tak pomalej. Under the bed! Pod posteli nic není, já cítím se srazem. Velice, můžu zavřít tyhle dveře, Tak a on právě to monstrum je přesně tady a já tímto zavřu, tak jako budu v pohodě, jo, ale to je jedno. Jinak jsem úplně absolutně under the bed, říkáš. Tady není postel a v realitě pod
Tady nic nebylo, no. To je no, takže tak, záchod 7, musím se vrátit zpátky k tomuhle stumu. Záchod je a se, pak je stolička, která má 5, takže haj a 5. Pak je lednička, která, jumpscare, žádný jumpscare, má 4, 2, 3, 4. A pak je tohle to myslím, což je 9, je to správně a dostanu jumpscare. 8. OK, to se otevřelo. A v realitě jsem živej, což tomu úplně nevěřím, ale to dobře, jdeme dál. Ťap, ťap, ťap. Tady by the way nemá žádný sound efekt mýho chození, takže jenom musím dělat já sound efekt. Ťap, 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 ťap. OK, bye. Já si úplně nemůžu říct, jako, dobře, tak jo, a děkuji. Actually, já bude furt nevidím, kam já... Já jsem to slyšel, kdo mi foukl do mýho ucha? Don't you dare, já umřu. Oh, já jsem venku. Oh, tohle se vypadá velice... to by bylo tak cool, kdyby se mohl vypnout svůj fuzok. Takže tak, to je velice zajímavé. Je, tohle je můj dům, jakoby, můj dům je krásný. Problém, že ten dům je, jakoby, chápe... Chápem se, jakoby v realitě. OK, dobře, ty jsi takhle na mě zautočil, dobře. Jsem se, že teďka úplně nejvíc plot twist, já jsem ve skutečnosti ve hře, a teďka ještě větší plot twist, já ve skutečnosti nejsem reálnej, já jsem taky ve hře. Crazy. Je, tohle to bylo The Horror Within, dámy a pánové, já doufám, že jste se užili a uvidíme se u dalšího videa. OK, bye bye.